Zdravím vás, přátelé, tady je Fox, vítám vás zpátky a jsme připraveni pokračovat tam, kde jsme skončili. Tak, zkontrolujeme si úkoly, protože vždycky, když si načtete pozici znova, tak se nám to samozřejmě přehodí. Tak, a my jsme skončili tady, protože se chystáme do té arény, tam se hrozně těším, doufám, že se tam budeme moct zabojovat. Tak, asi si jemu koně, aby jsme tady mohli běhat rychlejc, máme to přesně jenom 319 metrů. Tak, půjdeme tudy, chlapče, a tady to prostředí, to mě vždycky úplně... Tak. Je trošku vidět, že na tom koni to trošku uspěchali všechny ty věci. Hlavně tu umělou inteligenci, protože je fakt divný. Nicméně je to lepší, než kdybychom ho tady neměli, že? Kdybychom tady museli všude chodit pěšky. To by určitě nebylo cool. Tak. Nic nakupovat nepotřebujeme, potřebujeme se posunout dál. Má to být podzemní aréna, takže já si myslím, že tohle bude určitě dobrý zážitek, dobrá část. Pokud to bude možný, tak ulovíme další monstrum, jak jsem říkal v poslední epizodě, ale chci nejdřív dodělat tady ten úkol s juniorem. A.k.a. skurvisin, jak mu tady všichni říkají. A všichni z něj mají i strach, takže to bude postava, která tady bude mít svoji důležitou roli. Tady si dítko hraje, skáče po cestě, akorát tam nemá nic nakreslenýho. Dobré. Je zajímavý, že můžete vidět prostě ten smutek těch lidí, jak některý lidi jsou prostě úplně na dně. Makají tady. A to je to, co říkal vlastně v podstatě ten týpek, že budeme muset projít přes smrad chudinský čtvrti. On to říkal tak jako s hanobou, přitom tady ty lidi prostě si určitě nemají jak pomoct. Co to sakra bylo? To je zvláštní, tady zařvalo to lidi. Prase jedno. Osvědčení, jo, můžeme tu najít možná nějaké věci, které se nám budou hodit, tady nikdy nevíte. A mě to tady sice furt svítí, ale tady z toho už nic nechceme. To je nějaký divný, že tady ty lidi takhle hebají. Já jsem si říkal, že tady narazím na někoho zajímavého. Tak pojďte. Krásně dokončená práce. Hoši u sebe mají zase hovno. A kuřecí stejnko, to si vemem. To se může vždycky hodit. Tady mají zamčenou v ospě. To vůbec nevadí. Tamhle je holič, ale jak jsem říkal, nechávám narůst Geraltovi bratku, protože vypadá pak mnohem líp. Tak jsme kousek od našeho cíle, od naší, nebo ne od naší, od arény skurvisina. Je to zajímavý, že ten český překlad přeložili opravdu takhle doslova, ale je to dobře. Greetings. Don't know you, not letting you in, and don't you fucking stand there. No, já si myslím, že nám tady pomůže znamení naše. I want my chance in the arena. Come in. Who's in charge? Igor. They call him Hook. Proto jsem to vytunil na maximální úroveň. A bout of sudden sincerity. Down the corridor, then left. To se opravdu může hodit. Ještě kdybyste na to zapomněli, nebo byste to chtěli ukázat znova, jenom to rychle můžu ukázat. Je to tenhle ten skill. Mám mení myslu. Mám ho na maximální úrovni, ještě to mám boostlí tím mutagenem, takže
ve všech rozhovorech můžeme tady to, když je tam ta možnost, tak to můžeme vždycky použít a úspěšně. Ještě nám to vždycky dá XP, jak jste mohli vidět, sice ne moc, ale každý spíš každá zkušenost se hodí. Za chvíli už budeme mít 15. úroveň, potom 16. a budu vám moct ukázat zbroj, která se mi obrovsky líbila. Tady jsou bojovníci, výborně. Vypadá, že tady by to mohlo být zajímavý. To vypadá přesně jako byly ty gladiátorský zápasy dřív. A už začínám slyšet i dav lidí. Já jsem chtěl zkusit, jestli se můžu podívat na nějakou tu bitku, což by mě bavilo. Potěšilo mě, kdyby to tam bylo udělané. Ale vypadá to, že asi ne. Tam stojí sám týpek. Asi čeká na soupeře, možná to budeme my, takže si jdeme promluvit tady s šéfíkem. A čumíš, viď? Má hustý obsa, ale. To mě baví. A tady má truhličku. I need work. What can you do? Good with a sword. Wouldn't scoff at working as protection. And who here would you protect? Orson Jr.'s made a load of enemies. I know that much. Maybe I could be of use. Junior can take care of himself. You needn't fret about him. But I can't help wonder how you know this place belongs to him. Heard it does. That's all. Forget you heard of Junior. Keep healthy. That's my advice. No, budeme se chovat slušně, protože tady potřebujeme dosáhnout nějakýho, nebo ne, seru na to. Not your hireling. Won't take your orders, don't need your advice. You're not my hireling, that's true. But so uppity. Afraid you need to die. Kill him. Budeme mít fight přímo tady už. Jestli to závisí na tom rozhodnutí, tak to je úžasný, ale. Tak pozor na toho psa, a chceme se dostat. Tak. Trošku mezi ně. Tady nemůžeme udělat nic, to je dobře vymyšlený. A tady ten pes. Tak, teď pojď. Tak když máme exí, tak můžeme využít igny. Mohli jsme použít meditaci a měl bych i víc lektvarů, ale vůbec nevadí. Ale tohle to bude fakt náročný, no sakryš. Budeme muset jít s tím Queen, když nemáme nic, s čím bychom mohli léčit svoje zranění. Tyve, to pojedeme znovu. Asi to, přátelé, pojedeme znovu. Jo. Úplně jsem se zapomněl podívat na to množství lektvarů, nicméně tady ta mise nebo tady ten úkol mě začíná bavit. A jestli je to opravdu závislý na tom, co mu řeknete, že přijmete tu radu a on vás teda nechá, můžete jít do té arény, nebo jestli už se můžete s nima rubat tady, tak to je úžasný. Tak pusťte nás na ně. Tak. Queen si vemem, to je jasněčka. A mohli bychom tady spíš používat to exí na ovládání mysli. Nechci být v tom kolečku, protože to je úplně to nejhorší. To vás bolelo, co hoši?
skurvěsynův muž. Ty popisky jsou fakt dobrý. Teďkon jsem udělal chybičku. Já tady ani nevyužívám to krytí, protože spíš bych chtěl... Tak, jak se nám to podařilo trošku pročistit. Já chci dodělat tohle mamrda nejdřív. Ale hodíme si k tomu Queen, protože nás zbývá málo života. Dobré, teď ještě tady toho. A hlídacího pejska. No pojď. Tak a tohle už si můžeme zvládnout s tím ovlivněním mysli. Ještě jednou. No pojď chlapče, ten má dobrou zbroj, proto nám trvá díl ho sundat. Ale už půjde, ještě můžeme využít kuš, která se přesně na tady ty situace hodí. Když se nebude krýt tím štýtem, ten kokot. No nic chlapče, ukončíme to s tebou, už mě to nebaví. Tak, myslím si, že jsme se dali na fázi úkolu, že to tu prostě celý vybijeme. Což je docela dobrý, protože všichni tady ty chlapi jsou hajzly, jedna věc, a za druhý si tady budeme moct určitě nabrat spoustu věcí. Tak, meč schováme. A první, co udělám, bude meditace, abych si dobil život. A měl nový lektvary. Nádhera. Uložit hru a můžeme dál. Dostali jsme nějaký klíč, lanko. To se mi líbí, to co jsem chtěl dělat už od začátku, že prostě přiběhneme na nějaký místo a tam to prostě vyrušíme. Tak se musím dostat zpátky do té místnosti, ještě se podívám, jestli jsem tady něco nepřehlíd. Syrový maso, no dobré. Mám na mysli spíš nějaký klíč nebo něco takového. Jo, my jich tam ještě pár máme. Dobrá tedy. Tak pojď ty. No neschovaj se tam, pojď. Pojď si proto chlapče, můžete si všimnout, že tak už ubírá 87. Takže oni nejsou úplně zbyteční, dají se využít dobře. Až budu vyšší level, tak budu moct používat už ty lepší kuše, který už mám u sebe dokonce. Tak co ty, no pojď. A máme ten 15. level, to je to, co jsem říkal. Výborně. No tak pojďte hoši, ty vole. Jsem krutě promáchl. A ono je vás tady dost hoši. Jo, tam už nemůžeme, no oni za náma nejdou. To je trošku divný, ale vůbec to nevadí. Tak co? Tak a jdeš ochu. To vám docela ubralo, co hoši? To je úlová bomba. Kdybyste nevěděli, tak. To je ta truhlička, která mě zajímala už od začátku. Zlatý prsten a zpráva, tu si chci hned přečíst. Chci ji ukázat i vám samozřejmě, tady máme. Tohle je hodně zajímavá zpráva, obsahuje opravdu užitečné informace, že jsem rád, že jsem zvolil ten postup. Jednak tady píšou pozici, kde jsou ty peníze ukrytý, a jednak tady píšou, že nechybí z toho nic a tak dále. Já si myslím, že z toho možná budeme moct něco vzít. A pak tvrdit, že ne, že to vzali oni, což by bylo docela zajímavý, byla by to prdel. Tak máme nový zkušenostní bod, takže si ho půjdeme rovnou přidělit.
A čemu pak si ho dáme? Já bych se asi měl zaměřit zase na ty magické znamení, aby jsem byl trošku lepší v nich. Tak co bychom mohli? Jeden Queen určitě. I když my na ní teď ještě nemáme, už na ní máme místo, takže v pohodě. Nebo ještě zlepšit to Igni, ne, uděláme něco pro svoji obranu. A proto potřebujeme Queen. Tak sebereme si to potřebný, to co můžeme prodat. Já si myslím, že tady na tom místě mimo toho pokladu bychom měli najít i ještě spoustu jiných věcí, jestli je to arena. Včetně nějakých typů zbraní určitě. Takže si můžeme zapnout smysl podívat se tady, ale vypadá to, že ne, že je tady prd. Ale hlavně je tu ten poklad, to je to, co nás nejvíc zajímá. V celé místnosti je jenom láhev vody, ne? Tady se může sejít dolů. To vede někam, kam nás vůbec sice quest nevede. Ale to vůbec nevadí, protože... Jo, tady je ukryt, skurvisina. A jo, tak to s ním můžeme rovnou vypořádat a pak si můžeme vzít hezky poklad. I když oni říkali, že to je nahoře, mě by nejdřív zajímal ten poklad, takže... Nejdřív jdu tam. Ty tady ještě něco pohledáváš, chlapče. Tady máš pěkně skrz tělo, pěkně, a tamhle po nás střílí mamrt z luku. Podíváme se, jestli tady jo, tady nemůžeme vlastně zkoumat, když je boj. To vůbec nevadí. Teď jsem si vzal sice proti, který jsem nepotřeboval, ale nevadí. Ten meč ho zapálil, to je ta runa, která dává velkou šanci k tomu, že ty nepřátelé podpálíte. Ty mamrde jeden. Tady ty štíty, to je dobrá věc, ale zaklínači mají to ovlivnění mysli a to je prostě parádní věc. Jo, vezmeme si meč, můžeme ho pak prodat. Šipky s tupým rotem se nám taky hodí. Ten tady spadnul a drápe se přitom na prdeli, to je docela zajímavý. Tak tady ten by mohl mít ještě nějaký šipky u sebe, ne? Přesně tak. Tak budeme pokračovat dál tuhle s tou cestou. Tam do podzemí se vydáme úplně nakonec. V sudech už tady nic nemáme. Tak a tohle to jsou ty schody, co vedou nahoru do arény, takže tady by to někde mohlo být. Ne, to je cesta ven. Takže my tady máme ještě spoustu nevyřízených věcí. Dobrý, máme ještě tak šanci uniknout tady tou cestou, kdyby se jich tady vyjevilo moc. Že jsme procházeli kolem hodně zápasníků. Tak když už jsme u toho, tak si vyměním v inventáři ten lektvar, abych tam neměl protijet proti černý plísni, protože ten mi tady moc užitečný nebude. Možná bych si mohl, jestli mám olej proti tomu, že působí jakoby na lidi. Oni jsou oleje na monstra. Jo, tady to mám. 10%. No, spíš se ho budu šetřit, protože tady ty asi nebudou zas takový problém. Ale každopádně si vyměním v kapse asi tohle, zvýším si útočnou sílu, přesně tak. Je tady hrobový ticho. A tady to máme.
Jinak tu máme ty škrábance na zemi, bude se to určitě spouštět tady tou pochodní. Interesting. No to je nádhera. Tady to všechno je? Tady to bude. Záhadný dopis, no to ne. Zase budeme muset jít jinam, ne kvůli tomu. Černobohův runový kámen. No tak když už tu jsme, tak si tu budeme teda všechno. I ty pěsnice, všechno to pak můžeme zase prodat obchodníkům. No a podíváme se na ten dopis, který nás zase určitě odkáže jinam. Já jsem si říkal, že to nebude tak jednoduchý. Tady ta runa zvedá tu útočnou sílu, jo, tak to už jsme viděli. Pro skurvisyna juniora. Tak, tady to je dopis vlastně pro toho syna. Někdo je s ním nespokojený a poradil mu, aby se schoval do lokace, kterou mu řekne posel. Je tam iniciál M. Nedalo nám to žádnou pozici o tom pokladu a tak dále. Nevadí. Ale trošku škoda, čekal jsem, že už tady bude to bohatství. Nevadí, půjdeme dál. Tady asi nic. Se ozývají takový zvláštní zvuky odsaď. Tak tohle je ta aréna. Pořád by tu ale měl být ten poklad, protože tady se to přece psalo. Přátelé, teď se na to můžeme podívat klidně znova. A je to tady. Veškerý peníze jsou hezky v suchu a bezpečí ve skřínce. To slepý hovado, blablabla. Jdi chodbou vedoucí z horního patra k aréně. Otoč se zádama k mříži a podívej se na zeď naproti tobě, jestli máš oči, najdeš, co hledáš. Horní patra, no, tady jsme v přízemí, takže se určitě vrátíme nahoru a musíme tam to ještě někde vypátrat. Že to tady prostě musí být. Tohle bylo dolní patro, takže teď jdeme na horní, jelikož mříží je tady dost. Tak se musíme dívat opravdu pečlivě. A chodbou od arény. Tohle je horní patro. Můžeme si to proběhnout celý, ale já mám pocit, že tady je jenom jeden východ. Ne, tady ještě druhý. Ne, tady jenom sedátko. Protože on tady vždycky seděl a koukal se na ty zápasy. No, tak to mi řekněte, to je záhada, opravdu. A tady už jsme venku. To je zvláštní. Každopádně nebudeme se jakom zdržovat, podíváme se dál a vždycky se můžeme vrátit, ale hlavně ten poklad bude mít důležitou roli, takže asi to není ještě vymyšlen, takže bychom se k němu mohli dostat teď hned. A vzít si tam 400 diamantů a pak je rozprodávat všude tady. Ještě se podívám na tu mapku. Že tady máme víc úkolů, máme tady to kasino. Tady si můžeme promluvit o vazbách. A tamhle máme najít ukryt, pardon. No, jsme blízko kasína, takže se tam dojdeme podívat. Třeba tam budeme moct udělat taky nějaký bordel. Člověk nikdy neví. Come on. Tak jedem. Not
Not so fast, Roach. Tak tamhle dole to jsou ty dveře. To jsou ty, který hledáme. Tak doufám, že tady budeme moct použít zase znamení. Why are you even here? Same reason anyone comes here. Play a bit, have a good time. Invite only, mate. Shit's out of luck. I think you're about to let me in. By all means, please. And you, wish me luck. Luck be with you at the tables. Need to play one more time. I'll win it all back. You've no kindly strange. I'll wait to my house. Who's that? All right. Tak vypadá to jako klasický starodávný kasíno, co si budeme povídat. No. Watching, Greyhead. The second sword. Is it in just the first one? Tady s někým interakci mít nemůžeme, takže vyběhneme víc nahoru. Tady už to vypadá lépe. Co slečno? Cards lining up today? A mutant? What the hell's a witcher doing here? See any drowned dead? Or other shitsuds around here? Not hunting shitsurds tonight. Looking for the owner of this establishment. Oh, someone asked after him yesterday. Who? You know, I don't know. They crushed his head before I could get a good look. Man's swimming with the fishes now. Horson's always been touchy. But this is going too far. Really gotta talk to the owner. Know where I can find him? I don't know squat. Wait a moment. Gentlemen, this here rogue wishes to speak to the To owner. je smrt. Any of you know where Junior is? Jdeme na další fight. Takže pryč. Queen, připravit si oheň. Tohle to vás dostává, což? Tady ty petardy, to je prdel. No, jen si to pojďte dostat. Ty mamrde jeden. Let's end this. No nic, přepneme si zpátky na Queen. To vzplanutí od toho meče, to je hodně užitečná věc. Jak se ještě hejbe ta hlava? Síla. Ty taky. No. To by bylo spodní patro. Vyšší patro. To vypadá jak prachy. Tak. No tady ty hovary taky už se mi nic zajímavého mít asi nebudou. A co tady? Ne, jenom věci na alchymii. Jo, tady ty runový kameny, to se hodí vždycky. Tak nemá to nějakou kasu za barem? Co jsme tady dostali? Příjmy a výdaje, no to se na to podívejme. To je určitě užitečná informace. Tak jo, vydáme se nahoru. Tady nahoře jsme to tu trošku vyzdobili s mrtvolama. Tady jich zařvalo dost, co ty, máš něco u sebe? Ksichte zmalovaný. Možná, když po něm takhle pátráme a všechno, tak bychom měli taky chodit v těch maskách, jako chodí tady ty hovada. A je to.
sice vypadáme jak Magor, ale budeme mít tu tajnou identitu, to je v pohodě. Ty břitvy se dají taky rozebrat na docela užiteční materiály, takže si jich vždycky pár nechám, nebo pár si jich vemu. No a tady na to už jebu. Já bych chtěl najít toho hajzla, který na mě poslal, tady ty týpky. A další. Nic nevidím. Špatná kamera, sakra. No, hoši, oba dva máte takovou krásnou zbroj. Ten běžel dlouho. Tak, trošku jim ublížit. Už nemáme takže co bychom si nevzali? Klasickou kuši a můžeme je trošku poprudit. Tak co, jdeš? Zbroj ti nepomůže, chlapče. Já si asi tady nakrájím. Should look around. Seznam dlužníků, taky určitě užitečný info. Dobrá. Tak se na to můžeme podívat. A tady máme lidi, kteří všichni tady dluží, tady v té hospě. Výtečně, třeba to budeme moct použít v nějaký konverzaci potom. Poupran, dostali jsme nějaký zajímavý meč. Ten vypadá dobře. Šance na zmražení, rozsekání na kusy. Jo, to vypadá dobře, ten se mi líbí úplně stejně jako ten můj. 108 až 132, ale je tam 9 šanc. Tak to ne, ten si nechám, mně se líbí právě kvůli tomu podpálení. Ale už mám tady slušnou, jakoby sbírku zbraní. Beat you half to death. Hey, can you hear me? Nejdřív tu prohlídnu, protože aby ta konverzace s ním nespustila třeba nějakou akci a už bych to pak tady nemohl všechno vybrat, jenže ono tu zase nic cennýho extra asi nebude. K našemu štěstí žádný poklady, nic tady není. Ještě tady. You alive? Don't finish me. Don't intend to. Who the hell are you? Heard screaming downstairs. It's all right now. Will you help me? You're not hurt all that bad. Let's talk first. Why are you here? What's it look like? Came here to sit and think. God. All right. Clever and tough's not working for me. They took me for one of Bedlam's moles. Ta maska, ty vete. To je síla. Kinda. Yeah. So what have you kinda learned? Horson's working hand in glove with the Redanians. I don't know the details, but he's on their side. And that's all I know. Don't trust you an inch. Told you all I know. I swear. You'll have to stay a bit longer. No, please. Think about it. It's not too late, hear me? No já bych ho tu mohl fakt nechat. No jednak jsou tady všichni mrtví, takže tu masku si můžu sundat. Protože chtěl bych si s nějakou hustou, ale tady zatím fakt ty masky jsou nic moc. A pustíme ho. Change your mind. Take care of yourself. Thanks. I'll lay low until things settle down. Bedlam will learn you helped me. See him. He's sure to reward you.
Tak, výtečně. Tak, půjdeme najít ten úkr, kde bude určitě velký fight, ale předtím si půjdeme ještě promluvit s tím Discrow, nebo jak říká Geralt tu výslovnost. Protože tady to je zatím nejdivnější jméno, co jsem tady za Zaklínačovi viděl. Ale myslím si, že v polštině to zní asi hezky, takže to má určitě nějaký hlubší smysl tam pro ty lidi. No nic. Jo, máme to po cestě, to je super. Takže jedem. Už se nemůžu dočkat, až se k tomu bastardovi dostanu. Protože tady očividně dost lidem dělá peklo. Takže už aby jsme u něj byli. Dijkstra si myslím, že mu říká Geralt. Tomu frajerovi. Dijkstra. Mám takový pocit. No nic, půjdeme pěšo. Že tady bychom se sklepnout točili 2 hodiny. Můžete si třeba všimnout, že podle toho, jakou máte zbroj, tak třeba i pomalej zběháte, jste pomalejší u těch útoků a tak dále. A co chce tady ten hajzl? Greetings! You here for a specific reason? Got a meeting with Rosa, a fencing lesson. Geralt of... Jo, to je tam ta kočka. Miss Rosa stepped out for a walk. Near Temple Bridge, she said. She asked that you join her. Guess it's gonna be an interesting lesson. Thanks. 355 metrů, tam si zajdeme potom. Teď se budeme zaměřovat na juniora, protože už ten úkol máme skoro dokončený. A my chceme jít dřív tamhle. Tady nás to nepustí, samozřejmě. Samozřejmě. Tak. Tady to proběhneme, tady tím průchodem a pokecáme s Dijkstrou. A bude to o něčem jiným. Třeba nám dá ještě nějakou informaci o tom frajerovi, za kterým jdeme. No co to je tohle z toho? Tady máme... Jo, oni tu jsou nějaký zajímavé věci asi. Ale proč se žádnou z nich nemůžu vzít, sakra? No nic, nevadí. Don't pay taxes just to have that sort wandering the city. Truth is, we're already dependent on the Black Lions. No, tak to mě docela tady dostává. Jednak se nemůžu dostat ani... A million debits and a million credits. Někdy je to fakt bludiště tady. I cannot imagine the city out there being stuck. Když už jsme tady, jak bychom mohli něco prodat? Welcome back. So, Show me what you... Tak, on má u sebe 15, ten obchodník. Máme už u sebe jako lepší meč, takže tady ten můžeme skutečně prodat. Máme i lepší než ten, takže taky může jít, ten si ještě chvilku nechám. Tohle se všeho můžeme zbavit. Trofejí taky máme hodně, ale za ty by nám dal málo, takže ty si ještě necháme. Tak, tady jsme nalovili nějaký věci, přesně tak. No a hned máme 2300, ještě tady to se kouknu. Dá se prodat za značnou sumu, a to myslí jako ty 4 zlatý, no. Dobře, oši, to já si teda nechám. Farewell.
Tak tady jsme zase zpátky v těch lázních. Škoda, že už to tu je teď takové prázdnější, protože předtím, jak to bylo plný ženských, tak to byl mnohem lepší pohled. Jo, vlastně on má tu kancelář tamhle vzadu. Nebo kancelář, to jsem řekl dobře. Spíš takovou pracovnu. Že tady v té době kancelář by asi moc užitečná nebyla. Got a minute? I do. What do you want? Wiley, Horson Jr. He's working with Radovid. Huh? If this is reliable information, Horson's neck deep in shit. You falling out with Redania? My sympathies have naught to do with this. Horson wiped his arse with our agreement. That's betrayal, regardless of his current allegiance. Need someone who can get me in to see Junior. You must still have some contacts among the Redanians? I don't, but you do. Enlighten me. Temerian, former commander of the Blue Stripes. Ring a bell? Vernon Roach. He's holed up with his men in a camp near Oxenford. Pay him a visit. You're sure to cheer him up at least. Tak, Vernon Roach v podstatě, to je ten týpek z Zaklínače 2, to byl týpek, který úplně na začátku hry s vámi vlastně mluvil při tom rozhovoru, kde vy jste popisovali to, jak zaútočil drak na tu vesnici, jak jste chránili krále a tak dále, takže to určitě půjdeme navštívit, jsem zvědavý zase, jak je udělaný, protože třeba Trista je udělaná fakt nádherně, ten pokrok od té 2 tam je určitě a zajímá mě to, takže jdeme navštívit Rouče, než půjdeme najít úkryt. Tady si. Kůň s IQem kopyta. Prostě to je fakt síla. Kam jsi běžel ty? Tady všude chodí ty týpci toho skurvysyna, který je má pod palcem. A to město není moc přizpůsoben na toho koně, no, ale furt je to rychlejší než běžet pěšo. Hlavně musíme z té oblasti vyjet, protože je to trošku dál. A tady už bychom mohli sprintovat, není to tak? Je to tak výborně. Mohli jsme využít rychlou cestu, ale projížďka při nočním dešti je prostě nádherná. Když pojede klepna samozřejmě, tak. Ty lesy, prostě to vypadá fakt úžasně, mě se to hrozně líbí. I ten výhled na to město noční, to je prostě za náma. To je paráda. Tak tady vidím, že jsou nějaký questy, které jsme si nevzali. Come on now. Takže to musíme okamžitě napravit. Hledá se obluda, takže tam bude určitě další zaklínačská zakázka. Slow now. Whoa. Je neuvěřitelný, jak ta hra je dlouhá. Já už jsem prostě to hrál takovou dobu, nějakých 60-70 hodin a pořád ještě nejsme ani v půlce, si myslím, takže... Nebo že bychom byli už v půlce, těžko říct. Já jsem si žádný spoilery nezjišťoval, který by mi to... ten zážitek z té hry kazili. Not so fast, Roach. Another one. Run along home with the rest. Sir, show some mercy. We've not got nowhere to go. For us, it's Novigrad or death. Had enough of you lots. Sod off, or I'll have you skewered. My se těch lidí zastaneme, protože zaklínači si potřebují zlepšit jméno. They seem desperate. Let them through. Can't see any harm in it. Fucking hell. How many times have I got to repeat this? I've orders to turn back anyone who don't show a pass.
Ale já pro ně mám vlastně tu propustku. Nebo nějakou jsem našel u těch jedních týpků a za kilo bych mohl, ale proč, když můžeme zase využít to znamení, který je zadarmo, ještě nám dává zkušenosti. Nebo že bychom tohle chlapce naučili trošku manérů. Ne, když je možnost to udělat rychle, tak... Let these people pass. Yes, sir. Thank you. We got nowhere to go back to. Novigrad. That's a chance of a new life. Stay off the roads. Liable to run into another patrol. Shan't be taken like that again. We'll be as careful as hares in a field bared by winter. But you was cast in a different mold than us. More like the hero that lies in the tomb neath Crookback Hills. Tomb's in a cave in a hillside. Downwarren's at the foot of the hill. Folks say treasure inside's a sight to behold. Huge hoard. Might find something that suits you. Good luck. Výtečně. Vždycky je dobrý pomoci zlým lidem. Hlavně, když ji potřebujou. A tady můžete úžasně vidět v tom světu toho měsíce, jak krásně působí ten déšť na to oblečení. I na ten kov, prostě. Grafická stránka hry je parádní. Ale to už jsme tady zmínili přece několikrát, si myslím, že to zmiňuji snad i v každé epizodě. Protože se mi líbí, s jakou poctivostí je ten zaklínač udělaný. Tak tady těch se taky zeptáme. Vždycky, když vidím vykřičník, tak se snažím dělat ty úkoly opravdu všechny. Tak podíváme se, co trápí tady lidi u ohně. Greetings. What is it, Don't mind him. Sit with us. You're most welcome to. Though be warned, we're in the middle of some serious studying, as our learned companion calls it. Thanks. Be happy to join you. What do they call you? I'm Geralt of Rivia. I'm a witcher. They call me Rufus, and this here learned fellow is Theophile Maria Roscoe. To je tak nějaká anonymní schůzka alkoholiků. Sorry. Manfred. I'm Manfred. Exactly. Geralt. Heard that name before. You frequent the fairs? Nope. You've confused him with Gerard, the stage artist who indeed attends fairs and breaks wind to the tune of popular melodies. To the delight of the crowds, I'd add. Our guest is none other than the White Wolf himself. Well, my apologies. Aren't you the one that... You know, the rumours about Foltest's death? No, wasn't me. Any news? To se s nima nepobavíme o něčem zajímavým? Right, you... You... I do. What? Just... You better come with me. I know some people who... You'll have to kill me first. If needs must. Zastaneme se kupce, třeba nám to dá nějaký výhody. Leave him alone. A Nilfgaardian spy in league with Foltest's murderer. I'll take you both on. A jdeme na to! Stay in formation! Tak pojď. To se ti moc nelíbí, viď? Tak. Dog's bollocks. I didn't want to kill him. Might have thought of that beforehand. A nic nám za to nedáš, jo, ty hajzle? My goodness. No dobrá. Vypadá to, že tady asi nic extra nenajdeme. Možná jsem se do něj neměl nepustit. Každopádně je to úplně jedno, my jedeme totiž za Vernonem. Ale tady nejeno ta klepnost, tohle by mi fakt někdy kleplo z tebe. Tak.
Je to všude takový opuštěný, je vidět, že se tu odehrávala ta válka s tím Nilfgaardem. Na území Nilfgaardu se budeme, doufám, že brzo podívat. Tak výborně, 150 metrů od cíle. Jsem zvědavej, co se stalo v jeho životě, Vernona Roache. Slow now. Looking for Roach. No one here by that name. Anything else? I see. And behind you, that's a berry picker's camp? We're, bird watchers. Let me guess. That sword's in case you run into a hornbill. No. Hornbills aren't endemic to this area. Don't migrate here either. You blind, Hortensio? That's Geralt, old friend of mine. Come in, Geralt. A to je on. Geralt of Rivia, safe and sound. Vernon Roach, Temeria's last hope. Laugh all you want. Temeria will rise again. Roach, I cannot abandon them. Další kočka. You can and must, because those are your orders. They'll die, please. We're done. Dismissed. How'd you wind up here? Came with the army, of course. Its remnants. When Nilfgaard crossed the Yaruga, I dropped everything, threw it all away to hell and rode for the front to fight the invader. Joined the 2nd Temerian army under John Natalis. We were to stop the Black One's advance along the Dol Blathana Mount Carbon line. And we did. For 3 days. Soon after, I heard Radovid was assembling his forces near Novigrad. That he'd promised to fight for a free North. Broke through with the remains of Natalis' army, but... But Radovid proved no better than Emir. So I decided I would mount my own fight. what do you do here? Hunt Scoia'tael? You jest, right? Who cares about the Scoia'tael anymore? Temeria, that's what matters. Looking for Whoreson Jr. I've heard of him. Though I'm not sure why you think he might be in my camp. Heard some birds chirping. You've got some of the same friends. Both seem to count Radovid among your allies. These birds. They're terribly talkative. I'll need to see them. You'll have to point them out. Mm-hmm. Meantime, Vernon, willing to help or do I need to keep looking? As always, you've more luck than you deserve. I'm on my way to meet my Redanian contact. We're meeting near Oxenfurt, at a chess club. Thanks. Knew I could count on you. Just what our band of merry men do. Winds howling. True, you killed kings. You and our commander. Tak to by byl pokec s Roachem. Nebo s Vernonem spíš. Faster. Teďko nám toho řekne víc, až nebude u svojí party a bude moc mluvit otevřeně.
Come on. Půlnočnice, já s těma už jsme se několikrát vypořádávali. Hey-ya. Tak pojď klepneme to tady přes ten píseček, neboj se toho. Move it. The man we're due to meet is probably waiting. A tady už nás čeká připraven, byl mnohem rychlejší než my. Ready? My contact awaits at the chess club. Let's get this over with. Your contact. Who is it? Slippery little bugger. I'd have nothing to do with him. Were the circumstances any different? Mean you don't trust him? I trust no one, including you. Come on. Tak, takže budeme tam mít nějakýho špeha, který by nám mohl říct něco víc, aby jsme mohli se na ten souboj připravit, nebo mám na mysli, aby jsme udělali i ty vedlejší úkoly u toho. Something's not right. To je jasný, když jsou tu tady ty řízci. Let's see what. Checkmate. Týpek hraje sám za They say sebou. it's the game of kings. That chess teaches one to think strategically. What a load of rubbish. Both sides have identical pieces. The rules stay invariably the same. How does this mirror real life? Witcher, do you know why I play chess? For practice? To hone your thinking? No. I play chess to reveal the game's secret. Blood thumps inside these chessmen. You need only listen, and you will hear. Dub-dub, dub-dub, dub-dub. A heart pumping with life. I take a pawn, and I hear flesh being rent. I win a piece, and I hear screams from the depths of its bowels. I want to break the chessmen open. Squeeze the truth from them. Do you see what I mean? No, I don't. You do not because you are not a king. Pawns see only their comrades at their sides and their foes across the field. The king has a different view of the chessboard. His greatest foes surround him. His own chessmen might trap him. And that is check and death. You see, Witcher, chess is the art of sacrificing your own pieces. Now do you see? I think I do now. Unimportant. Let us speak. Why have you brought the Witcher here? I think he'd best explain. I'm looking for Cyprian Wiley, Horson Jr. I know Redania supports him. Why do you seek him? It's personal. Fair enough. I'll not pry.
I have placed Junior in a mansion in Oxenfurt. Very few know this. They'll not let you in unannounced. Thus, you must tell them you've come about the new whores. Junior constantly requests fresh women. I hear he doesn't treat them well. I appreciate the gesture, Your Majesty. A king should be severe towards his foes, generous to his friends. Apart from which, I'll expect you to return the favor. And also, Junior has lost his purpose. The Big Four is no more. I shall contact you to collect in due course. Now go. And you, Roach. We must speak another time. Radovid's sinking ever deeper into madness as I see it. I know where to find Junior. Don't really care beyond that. Geralt, come to think of it, I too wanted to ask a favor. I have a terrible problem with Vess. Need someone to talk some sense into her. Come see me at the camp. I'll tell you more. Let me think about it. See you, Roach. Eternal flame will burn away our sins. Tak, výborně. To by byl rozhovor s Roachem a víc informací ohledně skurvisyna, který ho hledáme. Jelikož nás tlačí čas, tak budeme dneska končit. Já vám děkuju za váš čas, přátelé, za vaše lajky, za sdílení, prostě za všechno. Tohle to byl Fox. V příští epizodě... Ještě pardon, že takhle přerušuju, ale jako se mi tam ukázalo, že se mi nepodařilo dokončit úkol. A chci se podívat proč. Protože to mě zajímá. Aha. Ale to vůbec nevadí, protože tady ten úkol se spíš asi týkal toho, čí podporu si vybereme, nebo jak se vlastně k tomu skurvisynovi dostaneme. Takže jako už to bude skutečně všechno, já vám moc děkuju, v příští epizodě to doděláme a půjdeme lovit. Tohle to byl Fox a uvidíme se, přátelé.